Dobré dopoledne, dámy a pánové. Vítáme vás u webináře Novinky v IFRS 2023. Připravte svou firmu na nové a novelizované standardy. Dovolte mi, abych se nejprve představil. Moje jméno je Tomáš Kachlík. Jsem z oddělení auditu společnosti Deloitte a se mnou ve studiu sedí i Soňa Plachá, také z auditu a oba dva se věnujeme metodice a poradenství v oblasti mezinárodních účetních standardů, tedy IFRS. Než se pustíme na samotná témata, tak na začátek pár organizačních věcí. Pokud budete mít nějaké dotazy, tak můžete nám je psát prostřednictvím chatu. Pokusíme se na tyto dotazy během našeho vysílání odpovědět. Pokud bychom to nestihli nebo nezvládli, tak se vám na vás obrátíme e-mailem po následujících dnech po skončení webcastu. Webinář nebo webcast je zároveň nahráván a odkaz na jeho záznam můžete najít na webových stránkách akce.deloitte.cz a také by vám měl přijít do e-mailu po skončení akce. Zároveň bych chtěl ještě upozornit, že názory, které zde dnes uslyšíte, tak jsou našimi osobními názory a nepředstavují nutně názor společnosti Deloitte. Tak to bylo takový na začátek organizační věci. Jaký máme dneska program? Budeme se dívat na novinky v IFRS, které jsou účinné od 1. ledna 2023, takže už pro tento účetní rok a následně také na ty novinky, které nás čekají pro následující roky. Máme tady prostor pro dotazy, jak jsem říkal, zkusíme je odpovědět. Některé dotazy možná budeme odpovídat už v průběhu, tak jak nám budou chodit. Já myslím, že to je všechno jasné a můžeme jít na první témata. Výborně, takže Tomáši, děkuji za úvod. A než se pustíme do těch samotných novinek, tak pojďme si nejdřív trochu připomenout, jak vlastně funguje vydávání standardu IFRS. Nadace IFRS, možná jste zaregistrovali, že od roku 2021 kromě Rady pro mezinárodní účetní standardy, tedy IASB, to je to modře označené na slajdu, má také druhou radu, a to Radu pro mezinárodní standardy udržitelnosti, tedy ISSB, to je ten box označený zeleně. Tahle nová rada vydala v letošním roce svoje první dva standardy pro zveřejňování o udržitelnosti. No a tak bylo potřeba nějak upravit tu terminologii, aby v těch standardech nebyl zmatek. Takže jednotlivé účetní standardy zůstávají označeny tak, jak jsme byli zvyklí. To je ten teda modrý sloupec, IFRS 1, 2, tak jak jsme zvyklí, ale jednotlivé standardy pro zveřejňování o udržitelnosti mají ten název rozšířený. Kromě toho IFRS, tam je navíc ESCO. Tedy v současnosti máme IFRS S1 a IFRS S2. Pokud se ty standardy zmiňují obecně, tak už nelze nadále používat tu zkratku IFRS samostatně. Měla by se používat už jenom ve spojení s tím daným typem standardu. Buď tedy IFRS účetní standardy, anebo IFRS standardy pro zveřejňování o udržitelnosti. Takže to je jenom pro vás, abyste se trošku zorientovali, nebo kdybyste narazili na ty termíny nové. A chci upozornit, že na tom dnešním webcastu se budeme zabývat pouze IFRS účetními standardy. Pokud byste chtěli více informací o standardech o udržitelnosti, tak je můžete najít například v našem zářijovém článku v D-reportu v sekci účetní novinky. Tak, náš dnešní webcast je určen všem, kteří se tedy chtějí dozvědět, co je nového v IFRS účetních standardech, ale pozor, zaměřujeme ho hlavně na ty, které zajímají ty IFRS účetní standardy tak, v té verzi, formě, stavu, jak jsou přijaty Evropskou unií. Takových je vás totiž podle naší zkušenosti v České republice naprostá většina. A v tomhle duchu, tedy v té formě schválené Evropskou unií, jsou připraveny i ty informace, které vlastně uvidíte na slajdech. Tak účetní jednotky, které sestavují tu účetní závěrku podle IFRS účetních standardů ve znění přijatém EU,
nemohou ty nové standardy interpretace nebo úpravy použít před tím, než je Evropská komise schválí. Pokaždý, když Rada IASB vydá nový standard, interpretaci nebo novinku, tak je potřeba počkat na její schválení Evropskou unií. A někdy to ta Evropská komise nestihne včas, anebo se rozhodne dát účetním jednotkám na přijetí víc času. Takže pak může dojít k tomu, že standard má pro Evropskou unii jiné datum účinnosti, než jak jej schválila Rada IASB. Pro letošní rok by se mohlo stát, nebo je tam jenom jedna vlastně novinka, je to příprav úprav IAS 12, daně ze zisku, která souvisí s mezinárodní daňovou reformou, a tahle část, tahle ta úprava dosud nebyla Evropskou unii přijata. Ale předpokládá se, že Evropská unie stihne tuhle novinku schválit předtím, než budou závěrky za rok 2023 vydávány. Takže pro sestavení účetní závěrky podle IFRS účetních standardů ve znění EU za účetní období, které nám bude končit na konci prosince 2023, použije účetní jednotka ta pravidla tak, jak jsou schválená Evropskou unii pro tento rok, a dobrovolně by mohla teoreticky aplikovat dříve už i další úpravy, ale zase jenom v případě, že budou schváleny Evropskou unií. Teď už vidíte kompletní přehled všech novinek. Tmavě zeleně jsou označeny novinky, které byly k dnešnímu dni schváleny pro použití v EU, a ty ostatní světle zelené zatím EU neschválila. V červeném rámečku pak je označen jeden nový standard, IFRS 17 pojistné smlouvy, a zároveň tady vidíte, že opravdu máme pouze jedinou novinku, která je jakoby účinná od 1. ledna 2023 a která dosud není schválená Evropskou unií. To je právě ta IAS 12. Budeme o tom mluvit ještě dále. Postupně se tedy na ty jednotlivé novinky podíváme podrobněji, a protože těch novinek je docela hodně, tak samozřejmě těm, které vnímáme, že by neměly mít zásadní dotaz v našem prostředí, tak se jim budeme věnovat jenom krátce a případně odkážeme na konkrétní číslo našich účetních novinek, ve kterém jsme o té dané problematice detailně pohovořili. Výborně, tak pojďme na novinky pro účetní období začínající 1. ledna 2023. To jsou ty, které jsou teď pro tuto závěrku již aktuálně platné. První z nich je IFRS 17, to je úplně nový standard. Tomu tady nebudeme věnovat nějakou extra velkou pozornost účetních jednotek, který se týká respektive pojišťovny, se na tento standard už určitě jistě delší dobu připravují. My bychom tady rádi upozornili na to, že tento standard se nestahuje čistě pouze na pojišťovny, ale může se stát, že respektive definice toho té pojistné smlouvy může dopadnout i na ostatní společnosti, nejen na ty působící v pojistném sektoru. Prvně tedy řekněme, co je IFRS 17, tak definuje pojistnou smlouvu na základě toho, zda smlouva převádí významné pojistné riziko. IFRS 17 nahrazuje IFRS 4 standard. Definice je tam podobná, ale účetní důsledky se liší. Pokud byste chtěli o standardu IFRS 17, opravdu o tom, jak funguje, se dozvědět více, tak zase na stránkách IAS Plus najdete další informace. A jak jsem říkal, tak bychom rádi upozornili na to, že tento standard může mít dopad i na společnosti, které nejsou pojišťovnami. Tady je výčet nějakých situací, při kterých může se stát, že daná smlouva by byla definována jako pojistná smlouva a potom by se na ní stahoval i standard IFRS 17. Často teda v těch, řekněme, názvech se vyskytuje nějaké slovo pojištění, tak řekněme, člověka to trošku jako trkne a že by si měl pozor, jestli náhodou toto nespadá pod standard IFRS 17, ale třeba, když se podíváme na tu čtvrtou odrážku, která je do češtiny přeložena jako garanční pojištění, pojistka pro případ zneužití důvěry, pojistka na splnění smlouvy a kauce při nabídce do veřejné soutěže. V angličtině to má, řekněme, trošku elegantnější názvy, Surety bonds, Fidelity bonds, Performance bonds nebo Bid bonds. Ani tam v tom není žádný název insurance, takže
pojištění, takže člověka možná nenapadne hned, že by to mohlo být něco s pojištění společného. Jsou to všechno smlouvy, které poskytují pojistníkovi kompenzaci, pokud jiná strana nesplní smluvní závazek. A tady se můžeme dostat do toho, do situace, kdy tyto nástroje vlastně splní definici pojistné smlouvy a mělo by o nich být účtováno v souladu s IFRS 17. Pro obchodní společnosti nebo výrobní společnosti zase ty poslední dvě odrážky pojištění odpovědnosti za vady výrobků, profesní odpovědnosti, no spíše jsem myslel tu pojištění odpovědnosti za vady výrobků, záruky na výrobky, služby vystavené stranou, která není výrobcem, obchodní zástupcem nebo maloobchodníkem. Víte se, že tady může, řekněme, v docela běžném jako životě zjistíme, že i IFRS 17 se může vztahovat na tyto transakce. Takže jenom mějte na paměti, že IFRS 17 není pouze pro pojišťovny. Přesvědčte se, že se vás to opravdu netýká a opět ještě tak odkáží na stránky IAS Plus, kde k tomu najdete další informace. Teď už se dostáváme k další úpravě, to je úprava IAS 1, sestavování a zveřejňování účetní závěrky. A tato změna se týká zveřejňování účetních pravidel. Ta změna ve standardu IAS 1, o které teď budeme chvilku mluvit, je poměrně stručná. Účetní jednotka má ve své účetní závěrce ponovu zveřejňovat svá významná účetní pravidla. Namísto svých podstatných, jo, v minulosti tam bylo slovíčko podstatných. Důvodem pro tu změnu bylo, že termín významný je definovaný v rámci IFRS, zatímco termín podstatný nikoli. Takže trošku v tom nebylo jasno a dříve nebylo úplně jasné, jaká účetní pravidla se mají v závěrce zveřejnit a zřejmě ten stav těch závěrek nebyl úplně uspokojivý a proto teda došlo k téhle novele. Novela upřesňuje, že tedy informace o účetních pravidlech jsou významné, pokud lze při jejich zohlednění společně s dalšími informacemi, které jsou obsažené v účetní závěrce, důvodně očekávat, že ovlivní rozhodnutí, která činí primární uživatelé, obecné účetní závěrky, a to na základě této účetní závěrky. Takže definici máme, říkám, je tam vlastně důraz na to, že podstatné se nahradilo slovíčkem významné. Je to poměrně stručná změna, ale prakticky ji uplatnit už tak jednoduché být nemusí. Proto ta úprava standardu uvádí i příklady situací, kdy je pravděpodobné, že účetní pravidlo je významné. K tomuto tématu, jak uplatňovat úsudek v kontextu významnosti, vlastně vyšel v minulosti i dokument prohlášení k praktickému uplatňování IFRS číslo 2, a ten byl právě o tom, jak uplatňovat tedy úsudek o významnosti všeobecně. A v souvislosti s úpravou IAS 1 byl i tenhle dokument vlastně rozšířen a upraven. Byl rozšířen o sekci informace o účetních politikách a zároveň v tom dokumentu jsou i na tohle téma další příklady. Tak pojďme si teď uvést situace, kdy se pravděpodobně bude jednat o významná účetní pravidla a tudíž by se měly zveřejnit. Budou se tedy týkat významných transakcí, pozor, ta významnost nejen hodnotově vyjádřená, ale i kvalitativně se musí posoudit, budeme-li tedy mít významnou transakci a zároveň nastane některá z těch situací, které teďka jak si vymenuju. Tou první je situace, kdy účetní jednotka v průběhu účetního období změnila svoje účetní pravidla a tahle změna vedla k významné změně informací v účetní závěrce. Jo, takže konkrétně se může jednat o situaci, kdy společnost přejde třeba z modelu pořizovacích nákladů na model reálné hodnoty u investic do nemovitostí. Nebo účetní jednotka zvolila účetní pravidlo z jedné nebo více možností, které IFRS povolují. Jo, mluvili jsme před chvilkou o IFRS 17, tam smlouvy s pevně stanoveným poplatkem
Pokud takové máme, tak se společnost může rozhodnout, jestli bude postupovat podle IFRS 17 anebo IFRS 15 výnosy ze smluv se zákazníky. Další situace, kdy bychom mohli mít významné účetní pravidlo, je situace, kdy vlastně neexistuje standard IFRS účetní, který by se na tu naši transakci nebo okolnost výslovně vztahoval. A v téhle situaci vlastně vedení účetní jednotky musí tohle pravidlo vytvořit v souladu se standardem IAS 8, ten říká, jak se to dělá. A tahle situace může nastat třeba v při podnikových kombinacích pod společnou kontrolou. Další situace, účetní pravidlo se týká oblasti, v níž účetní jednotka musí učinit nějaké významné podstatné úsudky nebo odhady při použití toho účetního pravidla. Tady jsme zvyklí už na to, že tyhle ty informace by měly být zveřejněny už v souladu s odstavci jinými, které v rámci toho standardu IAS 1 už dlouho jsme na ně zvyklí. Takže pokud víme, že je něco, kde musíme použít významný úsudek nebo odhad, a zveřejňujeme to, tak potom je i na místě uvést tuto účetní politiku. Zase příkladem může být klasifikace leasingu pronajímatelem anebo existence kontroly nad jinou účetní jednotkou. Ten posledně jmenovaný příklad situací, kdy by se mělo zveřejňovat, je situace, kdy účtujeme o transakci, která je složitá. A uživatel té účetní závěrky by jinak prostě té transakci neporozuměl. Může to nastat třeba v situaci, kdy na tu transakci musíme použít třeba více než jeden standard. Zase příkladem můžeme uvést systémy zastropování a obchodování. Tak tehle výčet není vyčerpávající. Kdybych to měla říct jakoby jednoduše, co je cílem té úpravy, tak já se domnívám, že je to efektivita. Tedy popsat v té závěrce to, co je specifické pro danou společnost, to, co pomůže tomu uživateli porozumět té dané konkrétní účetní závěrce a vlastně zabránit tomu, aby se v těch závěrkách kopírovaly třeba modelové závěrky s popisem účetních politik, které ta společnost vůbec nemá, ty transakce vůbec nemá, nebo jsou pro ně opravdu nevýznamné, takže čtenáře vlastně nezajímají, nepomůžou mu k ničemu. Tyhle zbytečné informace totiž často spíš vzbuzují otázky a pochybnosti. Vlastně ten čtenář se pak ptá, proč se to popisuje. Například máme zkušenost s tím, že často se velice detailně popisují finanční nástroje na několika stránkách, přitom ta společnost má jenom obchodní pohledávky. Jo, takže sice to tam má detailně popsaný, ale zároveň nenapíše detailně to, jak konkrétně vyhodnocuje očekávané kreditní ztráty, jestli používá matici nebo jak k tomu přistupuje. Dalším příkladem, se kterým se často setkáváme, ty účetní politiky popisují třeba ukončované činnosti. Čtenář teda předpokládá, že ta společnost nějakou ukončovanou činnost měla v tom prezentovaném období nebo porovnatelném a hledá o ní informaci a nenachází. A teď je zmatený, jako jestli ta závěrka je špatně sestavená, prezentovaná, anebo jestli žádná taková ukončovaná činnost vlastně nebyla. Tak to je jenom k tomu uvědomit si, kdy máme zveřejňovat a teď možná jenom ještě shrnutí, jak vlastně bychom měli postupovat. Tou první otázkou vlastně teda by mělo být, jestli se to účetní pravidlo týká významných transakcí. Pozor, zase neposuzujeme jenom hodnotově ty transakce, ale i z pohledu povahy té transakce. Takže pokud ta informace o účetních pravidlech, které nejsou tedy významné, tak potom není potřeba to zveřejňovat. Pokud ale máme tedy významnou transakci, tak to ještě automaticky neznamená, že zveřejňujeme informace o tom účetním pravidle. Sami o sobě totiž nemusí být významné.
Povinně teda zveřejňujeme jenom ty, které vlastně uživatel závěrky potřebuje k pochopení těch dalších informací, které jsou v závěrce. A pozor ještě, pokud by se společnost rozhodla nějak jako, že pro jistotu zveřejníme radši víc než míň a zveřejnila by tedy i nevýznamné informace o těch účetních pravidlech. Mohlo by se stát, že by tyhle informace vlastně omezily srozumitelnost informací v té závěrce, které jsou významné, což je naprosto nepřípustné a to tam teda nově je jakoby natvrdo napsáno. Aby se významná informace nestratila v moři nevýznamných. Přesně tak, děkuji. Takže možná ještě na závěr bych uvedla, že účetní politiky nemusí být seskupeny v jedné kapitole. Můžou se uvádět i v těch kapitolách, které už souvisejí přímo se zveřejněním dané oblasti. My se domníváme, že společnost, nebo věříme, že společnosti tuhle změnu IAS 1 nebudou brát na lehkou váhu a podrobí svoje účetní závěrky důkladné revizi a provedou odpovídající úpravy. Očekáváme, že řada společností prostě zredukuje svoje zveřejňované účetní politiky, vypustí ty, které jsou nevýznamné a naopak položí důraz na informace, které jsou specifické pro danou společnost a skutečně pomohou uživateli pochopit, porozumět a naopak teda tady čekáme, že ty informace se můžou naopak rozšířit. Takže to může jít všemi směry. Takže krátká maličká změna ve slovíčku ze slova significant na material a taková změna významná. Ano. Teď ještě krátce bych zmínila úpravu IAS 8. IAS 8 je standard o účetních pravidlech, změnách, účetních odhadech a o chybách. A vlastně možná na úvod říct, co bylo důvodem té úpravy. Společnosti měly občas problém rozlišit mezi tím, co je změna v účetní politice a co je změna v účetním odhadu. Vzhledem k tomu, že ty úpravy mají, teda pokud máme změnu v účetní politice, tak většinou dochází k tomu, že musíme upravit ty informace retrospektivně, teda zpětně. Zatímco když máme změnu v účetním odhadu, tak tu provádíme prospektivně, od chvíle, kdy se ten odhad změnil. Takže vidíte, že bylo důležité udělat v tom jakoby jasno a dřív ten standard definoval změnu v účetním odhadu, ale účetní politiku, nezabýval se změnou účetních politik, takže teďka, aby to bylo jako vkladěný, tak definuje, co je to účetní odhad. Ne, co je změna v účetním odhadu, ale co je to účetní odhad. A vlastně podstatou je, že ten účetní odhad vlastně umožňuje naplnit cíl té účetní politiky. Takže co je to tedy ten účetní odhad? Jsou to peněžní částky v účetní závěrce, které podléhají nejistotě ohledně ocenění. Za tímhle účelem ta jednotka musí nebo používá oceňovací techniky a vstupy. Obojí se může měnit. Změna oceňovací techniky neznamená změnu metody. Tady bývaly nejčastěji ty nejasnosti a pochybnosti. No, oceňovací techniky zahrnují jednak techniky odhadu, to je třeba použití ocenění k opravné položce na očekávané úvěrové ztráty podle IFRS 9 a také techniky ocenění. To je třeba při oceňování reálnou hodnotou podle IFRS 13. Ta úprava taky jako upřesňuje, ale to není asi žádná novinka, že změna v účetním odhadu, která vyplývá z nových informací nebo nového vývoje, není opravou chyby. Takže my se osobně domníváme, že tahle ta úprava nebude mít žádné významné dopady na vaše účetní závěrky. Výborně, pojďme na další téma. Další téma je IAS 12, daně ze zisku. Tady máme dvě úpravy. Pojďme na tu první, ta se týká odložené daně vztahující se k aktivům a závazkům plynoucím z jediné transakce.
Možná úplně na začátek bych řekl, že my jsme na toto téma loni na podzim dělali také webcast, kde jsme se mu věnovali detailně, takže pokud byste k tomuto chtěli více informací, máte tady dokonce QR kód, případně na stránkách akce.cz, když nejsem si jistý, tam ještě přímo ten proklik je, případně na těch stránkách IAS Plus. O čem to je? Zavádí se takzvaná výjimka z výjimky, takové hezké, že už máme výjimku z výjimky u toho tak, aby nedocházelo, respektive u transakcí, které neměly dopad na ani na zdanitelný nebo na hospodářský výsledek, jako například bylo účtování o leasingových kontraktech nebo o rezervách na uvedení do původního stavu, tak tyto, řekněme, transakce dříve spadaly pod výjimku pro neúčtování odložené daně. Byla v tom, řekněme, diverzita v aplikaci, protože se na to dalo nahlížet dvěma způsoby. Buď to aplikovat tuto výjimku a neúčtovat odložené daní, anebo o ní účtovat, protože ty hodnoty následného účtování se v úzovkách, řekněme, jak hezky česky, rozjíždějí. A IAS 12 tedy upravil standard tak, aby bylo jasné, že odložená daň se počítá z těchto transakcí, jako je leasing nebo rezerva na uvedení do původního stavu. Mám tady příklad konkrétní právě na leasingový kontrakt. Na levé straně máme takové ilustrativní tabulky s výpočty práva k užívání a závazku z leasingu, tak jak jsou, řekněme, byly napočítány. Je to schválně od 1.2021 do prosince 2024, protože bude vidět efekt přechodu na tuto změnu. Změna se musí aplikovat retrospektivně, eventuálně i s úpravou minulých období. A je vlastně vidět, že zatímco na začátek 1.2021, kdy kontrakt začal, tak máme zdanitelný i odečítatelný rozdíl na obou stranách, jak aktiva, tak závazku je shodný, a tudíž nám vzniká stejná hodnota odloženého daňového závazku a daňové pohledávky, kterou za splnění standardních pravidel lze započíst uči sobě. A zde právě byla uplatňována ta výjimka, že se tedy vlastně nevykazovala odložená daň. Tak v následných letech jsou ty hodnoty aktiva a odložené daňové pohledávky a závazku jsou rozdílné. Ty hodnoty se rozjíždějí a je potřeba odloženou daň vykázat. Ve výkazech samozřejmě po té, co jsou splněna kritéria pro započtení, tak by se vykazovat na neto bázi. To je vidět v té tabulce vpravo, že k 31.12.2023 se vykáže pouze hodnota 5 jako rozdíl mezi odloženým daňovým závazkem a pohledávkou, ale zpětně potom je potřeba i dozadu a k 31.12.2023 to bylo 7 a tím a dokonce i máme pravou počáteční bilance. A zároveň v příloze k účetní závěrce je potřeba tyto hodnoty ukázat na bruto bázi, tedy vlastně kolik je ta hodnota před započtením závazku s aktivem, tak aby bylo to z toho zřejmé. Tato změna tedy má dopad jak na rozvahu, tak na výsledovku, řekněme, úpravu zpětných údajů pro ty společnosti, které dříve o odložené dani u leasingu neúčtovaly. Společnosti, které účtovaly o odložené dani u leasingu, případně u rezervy na uvedení do původního stavu, tak na výkazy tato změna prakticky nemá dopad, ale dopad má na přílohu k účetní závěrce, kde, jak jsem říkal, je potřeba uvést hodnoty na bruto bázi a ne pouze už čistý netovaný výsledek. Tak to je ta první úprava. A druhá, ta se týká mezinárodní daňové reformy. V březnu roku 2022 vydala OECD technické pokyny ke své 15% globální minimální dani, která byla dohnuta jako takzvaný druhý pilíř v projektu zaměřeno na řešení daňových problémů vyplývajících z digitalizace ekonomiky. Tyto pokyny podrobněji popisují uplatňování a fungování globálních pravidel proti erozi základu daně a stanoví koordinovaný systém, který zajišťuje, aby nadnárodní podniky z výnosy nad 750 milionů eur platili daň alespoň 15% ze zisku realizovaného v každé z jurisdikcí, kde působí. A vzhledem k tomu, že jednotlivé jurisdikce budou implementovat pravidla o jistý různou rychlostí a v různých časových intervalech, tak se rozhodla Rada IASB vypracovat povinnou výjimku do té doby, než se globální daňový systém ustálí a pak bude moci Rada IASB situaci posoudit a poskytnout nějaké, řekněme, dlouhodobé řešení.
Mění se tedy rozsah působnosti IAS 12 tak, aby bylo jasné, že se standard vztahuje i na tyto daně ze zisku, které vyplývají z daňových zákonů, které byly přijaty jako, řekněme, v návaznosti na druhý pilíř, o kterém se tady bavíme. Takže on to zahrnuje, ale standard zavádí výjimku, dočasnou výjimku z účetních požadavků na odložené daně podle IAS 12 a účetní jednotky tak nebudou vykazovat ani zveřejňovat informace o odložených daňových pohledávkách a závazcích souvisejícím s daněmi ze zisku podle druhého pilíře. Při použití úprav je jednotka povinna zveřejnit, že výjimku uplatnila, a zároveň také samostatně zveřejňuje se běžné daňové náklady a výnosy týkající se daně ze zisku druhého pilíře. V období, kdy je právní úprava schválená, ale ještě není k účinnosti, je jednotka povinna zveřejnit známé nebo přiměřeně odhadnutelné informace o expozici vůči daní ze zisku podle druhého pilíře. Říkali jsme vlastně, že toto je novinka, která ještě není schválená v Evropské unii, takže bychom ani nemohli aplikovat. Ale doufáme, že bude schválena. Doufáme, že bude. Jednotka je podle nás zveřejnit kvalitativní a kvalitativní informace o expozici vůči daní ze zisku podle druhého pilíře. Zároveň, co se týče data účinnosti a přechodného ustanovení, tak úpravy vyžadují, aby výjimka byla uplatněna okamžitě po vydání úprav, ale jak říkám, po té, co bude schváleno s Evropskou unií. Jinak teda požadavky jsou platné už od 1. ledna 2023. Myslím si, že opravdu ta tematika té mezinárodní daňové reformy je tak komplexní, že vlastně tohle je všechno jenom v důsledku dát společnostem vlastně čas to strávit a vlastně nastavit, jak se ta daň odložená bude počítat. Pořád se bavíme o společnostech nebo skupinách, které mají výnosy nad 750 milionů eur, velké společnosti. Tam by novinky pro rok 2023 a teď se pojďme podívat, co nás čeká v dalších letech, abychom se na to mohli připravit a samozřejmě v závěrce už o tom informovat, jaký bude mít dopad dané úpravy. První z nich se týká úpravy IFRS 16 leasingu, tedy v podstatě jeden z těch novějších standardů závazků při prodeji a zpětném leasingu, takzvané sales and leaseback transakce. Rada IASB vydala úzce zaměřené úpravy požadavku na transakce prodeje a zpětného leasingu, které objasňují, jak prodávající nájemce, tedy pouze tato strana, účtuje o prodeji a zpětném leasingu po datu uskutečnění transakce. S největší pravděpodobností budou ovlivněny pouze ty transakce, kde některé nebo všechny splátky představují variabilní leasingové splátky, které nezávisí na indexu či sazbě. Takže opravdu je to úzce zaměřená úprava. O co jde, bez těch úprav, které tady rada IASB vlastně navrhla a schválila, tak by se mohlo stát, že prodávající nájemce bude vykazovat nějaký, řekněme, dopad do výsledku hospodaření, nějaké gains, zisky a ztráty pro tu část práva k užívání, kterou si při té transakci prodeje zpětného leasingu ponechal. Takže úprava má za cíl zamezit těmto jednorázovým vykázáním zisku a ztrát pro tu část, kterou si prodávající nájemce ponechal. Úpravy vyžadují, aby prodávající nájemce stanovil leasingové splátky tak, aby nevykázal zisk nebo ztrátu související s právem k užívání, které si ponechal, a to po datu zahájení leasingu. Ten prodej a zpětní leasing samo o sobě je docela komplexní věc a v případě, že byste se s tím setkali, tak je určitě lepší se poradit o správném zaúčtování. Můžete samozřejmě se obrátit na nás. Tak. Jaké máme další téma? Vracíme se na IAS 1. Ano, vracíme se na IAS 1, ale tentokrát se ta úprava týká klasifikace závazků. Jestli tedy závazky klasifikovat jako krátkodobé nebo dlouhodobé. A ta úprava proběhla vlastně ve dvou vlnách. A vzhledem k tomu, že ta účinnost je ke stejnému datu, tak pojďme to vzít stručně a najednou. Začnu takhle. Klíčovou podmínkou pro to, aby mohl být závazek klasifikovaný jako krátkodobý,
jako dlouhodobý je, pardon, dlouhodobý je právo účetní jednotky odložit to vypořádání na dobu nejméně 12 měsíců po skončení účetního období. Takže pokud mám právo nesplácet ten závazek po dobu následujících 12 měsíců, tak ho klasifikuju jako dlouhodobý. Tohle pravidlo zní poměrně jednoznačně a jeho uplatňování jako většinou nebyl s tím problém, ale v určitých konkrétních situacích vznikaly diskuze a určité mylné interpretace, a to díky, já si myslím, pouze údajnému rozporu ve dvou odstavcích toho standardu, který vidíte na slajdu. To je spíš pro ty z vás, kteří by si chtěli udělat analýzu, co bylo vyškrtnuto a co bylo dodáno v těch odstavcích. To, co bylo dodáno, je tedy podtrženo. A když to zkrátím, tak ta nová verze především upřesňuje, že právo na odložení vypořádání toho závazku musí mít ta společnost na konci účetního období. Podle našeho názoru tohle bylo zřejmé už před tou novelou a v podstatě to nevnímáme jako nějakou změnu, spíše potvrzení toho původního záměru. Takže to je jakoby na úvod, to je teda hlavní, o co šlo, ale jak se o tom vedly i následně diskuze a ještě se odkládala účinnost téhle změny, tak vlastně došlo ještě k nějakým dalším zpřesněním. Zase podle našeho názoru nejsou nějak zásadní, ale samozřejmě prospívá to, když máme větší jistotu, jak to interpretovat. Takže kromě téhleté hlavní úpravy, kterou jsem teď popsala, dodání toho, že vyhodnocení toho práva na odložení platby musí být k dispozici na konci účetního období, tak kromě téhle úpravy došlo ještě k dalším upřesněním. A to konkrétně, že klasifikace závazku není ovlivněna tím, jestli účetní jednotka to své právo na odklad splácení využije nebo nikoli. Potom explicitně specifikovalo se, že i kovenanty jsou vyhodnocovány ke konci účetního období. Jo, tam byly někdy otázky, jako když to ještě nevíme, jestli ten kovenant bude splněný, protože musíme čekat na výrok auditora, to přece nemůžeme vědět, tak skutečně teď je naprosto jasné, že kovenanty jsou vyhodnocovány ke konci účetního období bez ohledu na to, že informace o tom vyhodnocení můžou být k dispozici i později, až později. Dále je tam věc, která je asi praktická a pro uživatele určitě užitečná. Doplnil se požadavek na zveřejnění. Pokud by totiž hrozilo, že kovenanty nebudou splněny během následujícího roku a to nesplnění by vlastně vedlo k okamžitému zesplatnění závazku, tak tahle informace je potřeba zveřejnit. Jo, pokud budeme mít nějaké riziko, že ty kovenanty nebudou, i když na konci účetního období všechno je v pořádku, splněno, klasifikujeme jako dlouhodobé, ale po ukončení účetního období čekáme, že při dalším testu, který nastane v průběhu toho období, by mohlo dojít k tomu zesplatnění, tak tahle informace se musí zveřejnit. No a asi poslední věc, která byla upřesněna, byla zavedena definice vypořádání, takže teď už je jednoznačné, úplně jasné, že vypořádání může být uskutečeno jak v hotovosti, tak i formou vydání kapitálových nástrojů, ostatními aktivy nebo i službami. Takže zase, jak už jsem na začátku naznačila, nemyslíme si, že tyhle změny by měly nějak masově ovlivnit závěrky roku 2023. Jako nejzásadnější vidím asi uvědomit si opravdu ten nový požadavek na zveřejnění informace o tom, kdyby hrozilo riziko, že ten kovenant nebude splněn v následujícím roce a že by teda ten závazek, který jsme klasifikovali jako dlouhodobý, že by se mohl vlastně
se splatím během toho následujícího roku. Takže to je k IAS jedničce, zase říkám nic zásadního asi, co do změny. Další tou úpravou bude... Úprava IAS 7 a IFRS 7. Dostáváme se už skoro na konec těch jiných úprav. Jedná se o ujednáních o dodavatelském financování. To jsou takové ty reverzní faktoringy a podobně. A myslím, že to bylo dokonce i tématem, dříve to řešil IFRIC, následně teda vyšlo dokonce vyloženě úprava standardu IAS 7, IFRS 7, to jsou standardy, které jsou, řekněme, severní pouze té prezentační a zveřejňovací části, takže nejde o to, jak o tom účtovat, to se nemění, ale o to, jaké informace o zveřejňovat o těchto situacích. Takže máme tady pojem ujednání o dodavatelském financování, který jako není nadefinován, ale vymezují se charakteristiky ujednání, o kterých by účetní jednotka měla poskytovat informace. A jaké jsou ty charakteristiky? Je to o tom, že jeden nebo více poskytovatelů financování nabízí úhradu částek, které jednotka dluží svým dodavatelům, a účetní jednotka se zavazuje provést úhradu souladu s podmínkami ujednání ke stejnému datu, k němuž se platí dodavatelům nebo k pozdějšímu datu. Zkrátka, ta ujednání poskytují účetní jednotce prodloužené platební podmínky nebo dodavatelům naopak zkracují platby v porovnání s datem splatnosti standardní faktury. Takže to jsou ty, řekněme, charakteristiky a ty cíle teda jsou, cíle zveřejnění jsou dát čtenářům informace, aby mohli posoudit dopad těchto ujednání na závazky a na peněžní toky, to je standard IAS 7, který se věnuje výkazu cash flow, a také samozřejmě pochopit vliv na likvidní riziko. Riziko likvidity, zejména v případě, že by taková ujednání už nebyla k dispozici. A tady jsme v působnosti standardu IFRS 7, který se věnuje finančním nástrojům zveřejnění. A kdybychom se podívali asi konkrétněji, o čem to je, tak máme tady dokonce v pravé části příklad, tak jak jsme ho převzali z webcastu IASB, aby bylo trošku zřejmější, co se třeba vyžaduje zveřejnit. Tak máme tady vedle samotných popisů těch podmínek, třeba, které by tam v účetní závěrce neměly chybět, co znamená, že popsat, o čem ta ujednání jsou, jak fungují, tak potom tady máme i ty kvantitativní zřejmění, kdy máme účetní hodnoty finančních závazků, které jsou součástí ujednání o tom faktoringu, nazvíme to takto. A k tomu uvádíme část, která již byla zaplacena poskytovateli financování dodavatelům, tak vlastně by bylo vidět, řekněme, kolik, jaký poměr asi těch částek, které v zásadě už byly proplaceny. Máme tady část v obchodních závazcích, část ve finančních závazcích. Myslím, že takhle to je ilustrativně na těch číslech hezky vidět. Zároveň, co může nastat samozřejmě výkazu cash flow, a to je asi problematika, která jako známa v tomto směru, je, že vlastně ta klasifikace potom záleží na těch charakteristikách. Někdy ten pohyb je jako obchodní nebo jako v provozní části, některá potom může být ve v části s financováním, takže je potřeba potom dát pozor na to, aby ta čísla na sebe navazovaly, případně dát nějaké vysvětlení těch, řekněme, změn, nebo dopadů, které mají tato ujednání na výkaz cash flow. Pokud byste k tomuto chtěli opět více informací, tak byl vydán na našich stránkách IAS Plus e-gap in, řekněme, zaměření na tuto problematiku, kde je to probráno více do detailu i dalšími příklady, tak jak to i sama IASB zveřejnila. Fajn, pojďme se posunout na novinky, které jsou od až dalšího účetního období. Ano, 1. ledna 25. Vlastně tady máme jednu úpravu, která se týká IAS 21. Změny, kurzy, cizí měny, a týká se konkrétně otázky nedostatečné směnitelnosti. Tahle změna vlastně vznikla na základě dotazu, který obdržel Výbor pro interpretace IFRS.
a týkal se stanovení směnného kurzu v případě dlouhodobé nedostatečné směnitelnosti. Ten výbor pro interpretace to posoudil a dospěl k názoru, doporučil radě IASB, aby vydala právě nějaký úzce zaměřenou změnu standardu IAS 21. Takže novela zavádí definici výrazu směnitelnost, co to je tedy. Měna je směnitelná, pokud účetní jednotka je schopná směnit tuhle měnu za jinou prostřednictvím tržních či směnných mechanismů, které vytvářejí vymahatelná práva a povinnosti bez zbytečného odkladu k datu ocenění a za určitým účelem. Naopak měna není směnitelná za jinou měnu, pokud účetní jednotka může získat pouze nevýznamné množství té jiné měny. Takže pokud by společnost dospěla k závěru, že k datu ocenění ta směnitelnost není, musí odhadnout spotový směnný kurz. A ta novela zase říká, ten spotový odhadnutý směnný kurz je kurz, který by byl použit při řádné směnné transakci k datu toho ocenění mezi účastníky trhu za stávajících ekonomických podmínek. Pokud měna není směnitelná, je účetní jednotka povinna zároveň zveřejnit informace, které uživatelům účetní závěrky umožní pochopit, jak měna, která není směnitelná za jinou měnu, ovlivňuje nebo má podle očekávání vlastně toho managementu ovlivnit finanční výkonnost, finanční situaci a peněžní toky. A účetní jednotka neaplikuje tyhle úpravy retrospektivně, ale případný dopad vykáže jako úpravu počátečního zůstatku nerozděleného zisku v okamžiku, kdy tedy vykazuje tu transakci v cizí měně. Pokud účetní jednotka používá jinou měnu vykazování než svou funkční měnu, tak vykazuje tu souhrnnou částku kurzových rozdílů ve vlastním kapitálu. A i tady předpokládáme, že ta úprava není pro většinu společností v našich končinách relevantní, ale jenom abyste věděli, co se děje. Tak, aby jsme ten náš přehled měli dneska kompletní, tak máme pro vás informaci i o úpravách, které v EU neplatí a v dohledné době ani platit nebudou. Jedná se o úpravu IFRS 10, která měla řešit problematiku vkladů do investic, které se vykazují ekvivalenční metodou. Rada IASB už tedy kdysi, když to vydala, tak vlastně v zápětí rozhodla, že to efektivní datum odloží, a to až do okamžiku, kdy bude dořešen komplexní projekt, který se zabývá vlastně podrobným rozborem ekvivalenční metody. No a z tohohle důvodu samozřejmě ani Evropská unie neuvažuje o přijetí tady těch návrhů nebo téhle úpravy. No a tou druhou kategorií je standard IFRS 14, ten se týká časového rozlišení při cenové regulaci a jeho záběr je ale jenom velmi malý. On je zaměřen jenom na společnosti, které jsou v situaci, že přecházejí na IFRS. No a Evropská unie se zase rozhodla, že tenhle standard vůbec nepřijme, ale počká na nový, který bude tu problematiku cenové regulace pokrývat komplexně. Tak, to je vlastně souhrn všeho a než se vrhneme na dotazy, tak bych vás ještě chtěla pozvat na akce z oblasti IFRS a českého účetnictví, které Deloitte chystá v říjnu, v listopadu a v prosinci. Už v říjnu hnedka nás čeká konsolidovaná účetní závěrka pro pokročilé, bude to prezenčně organizované a koná se to v Praze.
Potom chystáme dvoudenní workshop, seminář, zase v Praze prezenčně, a to na téma připravte se na posun českých standardů směrem k IFRS. V podstatě se tam chceme zabývat tím, jaké jsou zásadní rozdíly mezi IFRS a českým účetnictvím, protože samozřejmě ty standardy se směrem k IFRS posouvají a asi se tam velice brzo dostanou. Nový zákon o účetnictví počítá se zásadním přiblížením českých účetních standardů k IFRS, proto i my této problematice se budeme věnovat na tomto semináři. Tak. No a potom během listopadu a prosince bude vlastně šňůra tradičních školení na téma aktuality v českém účetnictví. Tentokrát teda zase to nejhlavnější téma je nový zákon o účetnictví. Budeme tam říkat ty nejaktuálnější informace, které budou k dispozici, tak abyste byli v obraze, a vidíte, že se uskuteční v Praze, v Brně, v Ostravě, v Hradci Králové, v Českých Budějovicích a v Plzni. A na závěr, ti z vás, kteří by nemohli se zúčastnit prezenčně, tak 12. prosince bude také live stream. Takže to je seminářům a teď už dotazy, takže dokonce nám sem dorazily dotazy. Vidím, že se to týká toho témata, o kterém jsem mluvila já. Takže společnost má úvěr splatný za 5 let, ale plánuje ho splatit už příští rok. Má ho tedy klasifikovat jako krátkodobý, když ví, že je vlastně jisté, že ho splatí do 12 měsíců? Takže já rozumím, že na konci roku 2023 má ta společnost právo následující rok nic neplatit. Když nebude chtít, tak nemusí. Jak už jsme si říkali, klasifikace závazku není ovlivněna tím, jestli společnost to svoje právo nesplatit v následujícím roce využije, anebo ne. Takže v tomhle případě já chápu, že to své právo nevyužije, ale rozhodne se dobrovolně splatit. Takže na konci roku má právo odložit platbu a toto je určující. Je důležité, jaké je to právo. Takže úvěr zůstane klasifikovaný jako dlouhodobý, přestože je ta společnost přesvědčena o tom, že ho bude splácet. Tak na tohle téma je tu ještě jeden dotaz. Úvěr je splatný v březnu 2024, ale s bankou jsme domluveni, že splatnost prodlouží. Máme klasifikovat jako krátkodobý nebo dlouhodobý? No tak zase, jestli bereme konec roku na konci prosince 2023, tak musíme vědět, kdy bude vlastně ta smlouva o tom prodloužení podepsaná. Pokud bude podepsaná do konce prosince, tak to znamená, že na konci účetního období společnost má právo v následujících 12 měsících nesplácet, takže budeme klasifikovat jako dlouhodobé. Pokud by se to ale třeba nepodařilo, banka, nevím, ta smlouva se podepíše až v lednu, tak to by byl problém, protože vlastně na konci prosince ta společnost to právo ještě nemá, takže by musela tenhle úvěr klasifikovat jako krátkodobý. Tady to, jako na to jsme historicky naráželi, že společnosti nevěděly, jak to mají interpretovat, ale už to pravidlo je známé poměrně dlouho, takže doufáme, že nebudou s tím nějaké zásadní problémy. Tak ještě tady máme, ale to nemůžu přečíst. To musím posunout. Co se týče klasifikace závazku a opce na prodloužení, když říkáte, že by mělo být jako dlouhodobé, platí toto, i když společnost závazek splatila mezi závěrkovým dnem a dnem vydání závěrky? Rozumím, teda, že asi byl, že ten byl, řekněme, ta splatnost byla dlouhá,
ale společnost asi teda jako splatí. Platila, ale zase tady, co se týče klasifikace závazku a opce na prodloužení, já nevím, kdy vlastně ta opce vznikla, kdy existovala, jestli ta opce existovala na konci prosince, neboli jestli na konci prosince měla ta společnost právo neplatit prostě v následujících 12 měsících, nesplácet tenhle závazek, tak pak by ho klasifikovala jako dlouhodobý bez ohledu na to, že by se třeba v lednu rozhodla, že ho splatí, že tu opci nevyužije. Takže. Samozřejmě asi by to byla potom následná událost popisu do účetní závěrky, na co neupravuje, neupravující následná událost, ale v případě, že by ta částka byla asi významná, tak by bylo fajn informovat, že ten úvěr, když byl dlouhodobý, tak ho společnost se rozhodla, že ho splatí. Ano. Tak doufám, že jsme odpověděli na tyhle tři dotazy. Tak jo. Zatím nic dalšího. Výborně, takže téma klasifikace, tentokrát bylo nosné téma. Nosné téma. Možná teda... Tak, ještě tam teď přišel jeden dotaz, aha, tak možná to zkusím ještě rychle, snad bude odpověď. Chápu, že za rok 2022 stačí, týká se to odložené daně IFRS 16, stačí bruto hodnoty odložené daně k IFRS 16 ukázat jen v příloze. Rozumím tomu správně, že v roce... to mi tady přeskočilo trošičku... rozumím tomu správně, že v roce 2023 je nutné bruto hodnoty mít i v rozvaze, nebo v tomto postupu vykazování neto s příslušným brutem detailem příloze lze pokračovat. Tak, děkuji za dotaz, jestli to nebylo samozřejmé. Pakliže jsou splněna ta kritéria pro započtení, což u těchto případů většinou bývá, protože ty hodnoty jdou proti sobě v zásadě. Tak, je to tak, stejná entita, stejný úřad, očekává se, ano, no, že ty daně splatné jsou započítávány. No. Tak na rozvaze netujeme, takže tam budeme vykazovat pouze tu neto hodnotu, ať už to bude pohledávka, anebo to bude závazek. Takže tam to proti se netujeme a v příloze potom udáváme bruto hodnotu, kolik je bruto hodnota pohledávky a bruto hodnota odložené daňové pohledávky a odloženého daňového závazku, tak to budeme v příloze. Tak, ještě dotaz další, také na IFRS 16. Otázka ohledně úprav IS 12 odložené daně. Odložená daň platí pro oba typy leasingu, tedy operativního i finančního, anebo jen finančního? Tak pokud jsme na straně nájemce, kde vlastně řešíme, že v tomto případě vzniká ta situace, kdy kraj řeší na touto úpravu, tak to je v podstatě pouze na straně nájemce. A v IFRS 16 už není rozlišováno mezi tím, jestli je to operativní nebo finanční leasing. Všechny leasingy jsou účtovány, pakliže nevyužijeme výjimku z vykazování, tak všechny leasingy jsou vykazovány na rozvaze a v podstatě podle pravidel jako dřívějších finančních leasingů. Takže v tomto směru už jako není rozdíl, jestli je to operativní nebo finanční, je to leasing a v tu chvíli z něho může vznikat vlastně nebo vzniká odložená daň z pravidla. Tady je dotaz ještě. Společnost k 30.12.23 eviduje závazek z titulu zádržného u investičního majetku. Toto zádržné je splatné až za 3 roky, anebo i hned při předložení bankovní garance. Vykazovat tento závazek jako dlouhodobý? Jestli tomu dobře rozumím, předložení bankovní garance... chápu, že ta společnost nemá ve svých rukou právo držet toto, nebo takhle nezaplatit to zádržné v následujících 12 měsících, protože může nastat situace, že někdo přijde s tou garancí a oni to budou muset zaplatit okamžitě. Takže pokud to právo neexistuje, neplatit to zádržné následující k 12 měsíců, tak by to muselo být jako krátkodobé. Nemůžeme tady odhadovat. My nebereme do úvahy to, jestli management očekává, že to zádržné bude placené v následujících 12 měsících nebo nikoli. Důležité je to,
jestli má na konci roku právo a jistotu, že, nebo právo, nechci říkat jistotu, právo, že se platit nebude. Takže tady bych to viděla, jestli jsem teda dobře pochopila tu situaci, jakože by se to mělo klasifikovat jako krátkodobé. Protože ta garance není v rukou našich. Jo, pak je tady ještě jeden dotaz. Já bych se zeptala na trežo 750 milionů euro, z čeho se počítá bruto úroky a fee nebo celkové operativní výnosy. Týká se to bank, asi tady to máme upřesnit, že se to týká bank, jo, a tento dotaz. To je daňové, to je toho druhého pilíře, no, vlastně, jako z čeho se to počítá. Tak tady to asi dnešní náš seminář opravdu na tohle není, to bychom vás asi odkázali možná spojit se s našimi kolegy z daní. Ano, tak to se omlouváme, že pro vás tohle odpověď nemám. Pro účetní zachycení toto nemáme. Ano, my máme teďka tu výjimku, takže. Fajn, tak čas se naplnil, děkujeme moc za dotazy, za pozornost. Ještě tady máme vlastně jednu informaci, a to sice nějaké další informační zdroje společnosti Drive v oblasti IFRS. Tam se můžete podívat, až vám přijde. Takže přesně tak, máme tady nějaké materiály v češtině, v angličtině. IIS Plus už jsme zmiňovali několikrát, že ano. Tam jsou informace o IFRS ze strany Deloitte relativně ucelené. Super. Takže my vám mockrát děkujeme za pozornost, za vaše dotazy. Připomínáme, že e-mailem dostanete link na záznam tohohle webináře. Prosíme vás také o vyplnění krátkého formuláře, který se vám zobrazí po skončení, takže nezavírejte hned prohlížeč, prosím. A těšíme se na to, že pokud budete mít jakýkoliv dotaz z oblasti IFRS, že se na nás obrátíte. Případně na nějakých dalších seminářích, prezenčních nebo webinářích, tak to na dálku. Tak, takže doufám, že zůstaneme spolu. Děkujeme, naschranou. Naschranou.